Dámy a pánové, já vás vítám u mýho dalšího dílu na hru Mafia 2 Jimmyho Vendetta, jdeme na tuhletu misi, což byl Capo z Cape, to si pamatuju, to mě nešlo. Bylo strašně v pytli, tahle mise. Ale doufejme, že to byla jenom náhoda a dneska to úplně celé pošéfím. Jako gany mám zase úplně na mizině. Je smutné, jako si mám zbraněma, fakt. Ale doufejme mezi náma, že teďka to zvládnu bez nějakých problémů. Jimmy, naštvi mě. No. A já tady mám strašný světlo, já rád tmu u hry. To miluju, prostě když je tma. Nemám rád také to prostě světlo u té hry, takže si to hezky zasnu. A jdeme teda na to, tak doufám, že mi nebude nikdo skakat do cesty. O, tu je jeden týpek. Je tam nahoře, ty vole. On je tam nahoře, chápeš ho? Je blbec. Dobré no. Hezky opatrně. Jimmy, než tam prostě padneš a... To je skrýt. Pěrdole. Odkáč! Je to to normální, chlapci? Nevím. Ale jedno vím. Musí dávat pozor, jde z druhé strany. Mám už lepší ganu. Nebudu podceňovat. Adios, debilos. Dobrou noc, debil. Tak! To by se měl jednoho. Jsi měl fakt překvapil, kámo, ale ty. Nejsi normální, kámo. Já zdrhnu. Oni mě jdou za mnou, chápeš to? Idioti. On mě nechali být. Dobrý. Jen si skillejte, chlapci, jen si skillejte. Typka vám to stejně nevrátí, takže je to úplně marná snaha. No. Jdeme teda na toho druhého kaporežimeho, tím čas jako v pohodě, čas je úplně OK. Tam jako bych vůbec si nelámal hlavu časem. A chtěl by to hlavně tady. Dávat si pozor. Tak a je to přesně tady. Hlavně musím být furt opatrný, hlavně opatrný, protože jako stačí jedna chyba a ta šance tuhle tu misi dát bude rázem v piči. Vždycky opatrně. Ajaj. Ne! Hlavně opatrně, pro z druhé strany. Kde je? Au, pozor, hlavně pozor, hlavně jak mě nesmíme sejmout, ty vole. My sejme jak te... Pryč. Já nemám bouchačky! Tak! Hele. Poslední týpek nás čeká. Takže vezmu si auto a... Kde mám auto? Zajedu na toho posledního a...
mission complete, ale nemám vůbec zbraně. Já jsem úplně na mizině, bez zbraní. Podezřelý asi 1,80 m, vysoký, průměrné postavy. No jo, policajti, policajti, nečekaně. Vypiju opět krev, ale jen na 6 ujedu. V pohodě. Dobrý, dobrý. A poslední by měl být někde v tomhleto místě. Musíme ho dostat. Ne, hlavně vy se mnou už nechoďte. Vy ne, vy mě nechte, vy mě nechte. Vy mě nechte. Ty vole. Se ukáž, mašin. To ne. Já to udělám jinak. Já prostě zajedu ven, tady. Ten rol. Dobrý. Dobré. A musím se dostat někam tam. Ne. Dobroš. A jdeme překvapit. Takže. Výstup si. Držubu. A jdeme sejmout. Posledního v partě. Posledního kaporedžímeho. Jménak pro nevím co. Kaporedžíme, ty vole. Proč to pojmenovali kurně takhle blbě? Ne! To ani neskoušej, starý. To ani neskušaj. Hezky opatrně, protože oni budou tady stát. Halo, dědo, pozor. Au, to je dobrý nápad. Tak si schovám sem. Sem a... Ty vole! Policajti, ty vole, já s poslední mi chyběl. Takže mám jiný plán. Mám plán i na tady toho prvního. Ten první u toho kostela, ten bude takový těžkej. Takže kostel, kde je kostel? Halo? Tam ty jsou v pohodě, ty prostě zvládnu ustřílet i těm tou slabou ganou. Ale tady ten kostel, co to kurva je, ten prostě musím vyřešit jako první, ten jako... Ten bude jako dělat problémy, ten prostě musí vyřešit jako první, takže žádný tamto. A já nevím, kde to je, já nechci zase vidět na to špatné. Zkusím je tudma. A ono by to mohlo být správně, protože zase pojedu tudma. Kam se dostanu? Sem. Tohle zase sem. Což mě zavede. Ne. Tam potřebuji. Tam potřebuji. Lincoln Park. Ano. Tady se potřebuji někde dostat. Protože mě naproti mě má v piči. Tam ne. Tady. To je hlavní cíl, jako tohle, když dám jako první, tak je to v pohodě. Takže zatočím sem. A doufám, že to je to správné. Ale co říká, že to není to správné. Je to ono? Jo, je to ono, výborně. Takže se postaráme o tady toho typka. To je v pohodě. Doufám. Musím být hlavně střežit jak... Hej, policajti zase do prdele. Tak, mám Thompsona, takže Thompsona bych mohl použít. Musím najít jenom typka. Tak. A po režime is dead. Deadly for man. Chalani. Podezřelý asi 1,80 m, průměrné postavy, nemá žádnou šanci. No to asi nemám, no. To asi takovou fakt nebudu mít šanci. Ale dobré, ujedu. Jedu za mnou, že ne? Jedu. Počkej,
trik nevyšel, tak ještě znova. Sta tady. Hele, už to pomohlo. Si neví. V pohodě. Není to v pohodě, dobré, už to je v pohodě. Už to je v pohodě a my jdeme na druhého kapore Jimeho. Jsem to dělal takticky velmi správně. Tam nebudou vůbec jako ani počítat se mnou, takže aspoň fajně překvapím. Nevím, kde to je teďka. Policajti, nestihnu se otočit, já stihnu ujet. Není to super. Nejdu tudma, že ne? Že nejdou tady tudma. Jdou tudma. Jsou fakt kreténi. To je v piči. Ale. Ne. Tady. Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Drž hubu. Hej ty vole. Ty vole, ale běžte už do prdele. No. Roberto. Dobrý, jdeme tam pěšky. Jak to je daleko? No, bude kurevsky daleko, já vím. Tak vezmeme tady to auto. To by mohlo být dobré. Tak. OK, co to bylo? Dobrý, v pohodě. Policajti, já jsem vůbec nevěděl, kdo jsem. Prostě pohoda. A týpek je někde tady. Tak bych ho to chtěl překvapit z druhé strany. Nebo... Z druhé strany, tak uděláme toto. A já bych ho přímo přijel, kámo. Já budu přejet. Dívej. Jedu tam. Pek neví. Dělám toto. Tak. To je začátek. Vezmu to, tom psná, nabiju. Přebiju, jenom jak se to vyberete. Je po něm. Tak. Aby se měli. Zaskalte ho. A co máš? Magnum. Pojebanej Magnum. Zabijte to kapor. Kam zas drhl? On prostě zdrnul. Hlásím vraždu. Podezřelý je ozbrojen. Ty vole. Dobré šoky mi děláte, chlapci. On je z druhé... Z druhé strany, jo. Pozor! Au, ajs. Já jdu před. Pojď. Chybím tipci, to nedaj. Vůbec neví. To auto. Vidíte, v pohodě. Jdeme za ten roh. To se překvapíme. Tak pojď mi, chalán, pojď mi. Jo. Teď ho přejedu. Vůbec neví. Ne. Ví, oni ví. Oh my god! Viděli jste ten kill? To jste dlouho nezažili, taky kill. Ale dobré. Asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. Hej, vy píčusové. To si říkáte policajti, mě mi fakt sere. Já jsem mrtvej kurva už. Tak spičená hra, ty vole. Je, opovažte se mi to napsat, ať natáčím žovky a normálně vás asi zabiju. Normálně si zjistím vaši adresu, ale tam přijdu.
jako mafián, normálně vás tam rozstřílím. A klidně, ať mi dají k doživotí, mi to fakt jedno. Ty jako, toto už není normální, a typek mi prostě napsal, stáhni si trainery, abych měl nekonečno nábojů, nekonečno prostě to. Jako je to pěkný, ale já jednu věc na hrách, prostě jednu věc prostě nemám rád. Prostě, cheaty se používají, když opravdu neděláte mise, jo. Kdybych nedělal mise, tak cheaty klidně používám. Ale já hraju mise a misi chci hrát bez cheatů, protože to hrajou největší blbci. Tím nechci teď odsuzovat lidi, co hrajou s cheatama, ale s cheatama se hraje opravdu hra bez misí. Kdo hraje mise s cheatama, nemá nějak uznání a neumí podle mě hrát hry, tak jakože hrát hry. A já si prostě nebudu stavovat nějaké cheaty. Samozřejmě on se nazývá jako trainery, jo, to nejsou cheaty, ale jsou to prostě trainery. Ale já to beru prakticky jako cheat, jo. Na to, abych prostě mohl tady bez nějakých problémů. Prostě mi milion munice, policajti by mě nenaháněli, jo. Úplně taková pohodička by to byla. Což jako na jednu stranu je super. A na druhou stranu je to strašná okcávka hry. Podezřelý asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. Vole, bych to mohl taky držet. Jako já nevím, jako já asi prostě si... Tu myslím, já prostě off-screen, jako zase tady natáčím. Jo, úplně půl hodinu. Hej, víte co, chlapci. Vy chcete jezdit za mnou, tak víte co dělám. Na! Kreténe. Ještě někdo, kurva, bude chtít po mně jít. Samozřejmě ještě je tu mnoho řešení typu, že prostě půjdu koupit si oblečení. Což taky je jako řešení a rozhodně dobré řešení. A nebo prostě zavolám, že jo, do budky, abych prostě podplatil policajt. Ale stejně ten bantet tam budu mít, protože ti policajti, když se střílí někde na ulici, oni logicky se jdou zjišťovat, co se děje a logicky uvidí, že tam střílím, takže to nemá cenu. Chtěl bych chodit tak 10x do té budky, aby mi to jako prošlo, takže já prostě to udělám takhle. Policajti asi klidně vylížou prdel, je to fakt jedno. A nebudu to prostě řešit, jako natáčím se 20 minut, neudělal jsem žádnou misi. Ale já se nebudu dávat, už jednou jsem také faily měl a tu hru jsem zvládl. Takže to zvládnu i teďka prostě. Já to věřím a přece Jimmyho Vendetta mi nemůže skolit. A jako sere mi to, protože to teďka mi jako fakt Jimmyho Vendetta šla. A teďka si to takhle kurevsky ser. Retardi. Kaporežíme ho. Tu někdo? Haló? On je za mnou. On se stáhl tam. Zkusím. Počkat si. Vy tady... Pek neví. Na! Tak! Blbečku. Mám jenom jedny nervy. Přímo mezi očka! Kuli očka. Dobré, tak nemluv. Podezřelý asi 1,80 m vysoký průměrné postavy. Ukážu dělat celý den. Víte, bych taky mohl držet hubu. To fakt jako ničí tára. Ničí mě to. Prostě jako, fakt jako, nechápu, proč mi to jako dělaj. Já jdu prostě zabít toho dalšího. Nikdo mi to neskazí, je vám to jasné. Já se oni furt kam musí jezdit, oni musí všude být. No, tu máte, vole, no, já se rozbrečte ještě. Kdo vás narazí. Gáďovci. Dobrý. Hej záskámo. Hej, oni fakt nejsou normální. Oni prostě jak mám wanted na oboji, jsou prostě všude. Počkej, zajedu sám. Ne, hej, já zkusím do ní najet. To ní nebudu čekat. Koukej před sebou.
Mě to vyšlo, proč to? Čekat. Udělám to tak. Točka, srát na policajty, vůbec neví, že tam jsem. Zajedu znova. Ne. Dělej. Asi tak. Koukej před sebe. Prajere. Nová. Hele, nová. Nová. Koukej před sebe. Tak, a ujíždíme. Dobrý, v pohodě. To už zvládnu, to už utáhnu. A poslední kapo režime. Taky ho zajedu. Dívejte se. Ale, oběhnu to. Obtávka! Jste extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Tak, dobrý. A nové auto. Dělej, auto nové. Potřebuji auto nové. Co tady? Se dostanu do uličky. A v uličce je nějaké auto. Prosím, auto. Není auto. Není kurva auto. Schovám zbraň, ať vole, nikdo po mně nej... Tady auto, tu je auto! Pojď, Jimmy. Vem to auto a jdeme do piče, kámo. Jdeme prostě do piče. Nebudem si tady hrát nějaký šašouny. A jdeme prostě do piče, kámo. Dobrý. Dobrý den, pane policajt, dobrý. Ty vole, z auto. Druhé! Ty vole, už si na mě děláte prděl. Dobrý, v pohodě. Tak, poslední, jak je daleko? Všem jednotkám, kód zelená, vraťte se na stanici. To, oni se vrátí na stanici, výborně. Brzda, není podezření na mě. Ty jo, další, tak počkej. On jde na druhou stranu, v pohodě. A teď pojedeme dolů, a doufám, že tam jsou policajti, jsou na obou dvou stran. Ale však se máte vrátit na stanici a furt tady jezdíte jak šumini. On je tady. Čili trik jasný, musíme to obět. Počkat, až se asi zbavím. Hele, udělám to jednoduše. Tak. Tak jak je? Na piču to je, kámo, na piču, utíká mi čas a ještě policajti jdou po mě, takže... Jak můžu pomoct? Vlastně ne, já musím vlastně si oblek dát, jinak se mi to nezbaví, ale aspoň možná tu nebyl už oni. Jsou tam nebo ne? Tak co chlapci. Jste tu furt. Tak jo no. Ale počkej, teď půjdu nahoru. Rychle. Bych to mohl stihnout, dobře. Je, vytáhnu zbraň, vytáhnu to nejlepší, co mám. Jo, kolta. To je to jediné, co mám. Tak jo. To je napíšu zbraň, kam, to jsem neměl brát. Tyhle... Je to úplně napíšu zbraň. Policajti. Ale. Teď pojede z druhé strany, kámo. Teď půjdu dolů. A on pojede tady. Je tu někdo? Haló? Gangstas? Pěkně.
přímo mezi oči. Mám to! Teď to hlavně neposrat. Chovej tu zbraň a dělej. A dělej, starý. Do auta! A jak to je daleko? Dobrý, kousíček. Pojď, dělej. Dělej. A my nesmíš narazit do nikoho, jinak zase policajti půjdou po nás. Dobrý, Jimmy. Dobré, to jsme zvládli. Teď by nám nic nemělo překazit tuhle misi projet. Super, já jsem konečně rád, že se toho zbavím, bo to byla fakt na piču mise. Ale fakt na piču. Tady je bezpečná zóna. Zatočit musíš. Dobrý, jsme tam. Vystup. Dobrý, už se to blíží a yes. Máme to a to je všechno, co asi dneska uděláme. Bohužel. Ještě se mi natočím asi jeden díl, stínu ještě jeden díl a $100, chápete, já se s tím seru jak kokot a on mi dá $100. No, příště si radši dáme kradeš policejního autobusu, bo to zní tak jako klidně. A revoluce, tam máme Harryho, tam si přímo zajdeme k Harrymu, vyzbrojíme si to na revoluci, generaci. Takže pojedeme příště na tady ty dvě mise a uvidíme co dál, takže pokud se vám tohle video líbilo, tím teda čus.